teda odejdeš, jo? Když tak, si projdi za rem a stoupni si tam jako ta židička. A nemusí potom, on si odepadá. Ano, ano, a ty jsi tam naivně uletěl na Součí, ale teď jsi se hodil, takže možná ta padesátka bude sedět víc, protože on je hrozně pomalý. Tam likvidují staré věci. Takhle vzniká stereo záznam. No, že ti to pěkně ne. Ne, pokračujeme dál, jo? Pokračujeme, Adame. Adame, ty musíš, překročo, hezky, ale v rukách táhni ještě. Adame, rukáv musí to potáhnout. To chtělo rukáv a bylo to tam. Dostaň to ven! Zapakuj mu to.
jenom právě před tím, co si vyšlo, že tam potom taky ještě letěla. Tak on byl ten, více někde, pak byl úplně dole, a jednou se viděl, že dva nemocí a posílal na vrchu, jo. Ty to furt drží ve střehu, ty tabulky. Jo, tam, to je... Podíváš se, dojdeš tam, nic se neděje, dojdeš zpátky, už je úplně někde jinde. No, všichni, já říkám, on byl dole, nebo v půlce, pak dole, protože tam vláhy vložili cosi, a najednou se objevil, že dva zápasy jde, říkám. Ten jsme přešli tam a zpátky a už to bylo všechno jiné. Jak to mluváte se tam kluba na čem, vole? Tak měli jeden gólem skoro, ne, mladší žáci? On už měli gólem. Hm? On už měli gólem skoro. To byl gólem? To byl minutu jenom. Jo, to byl gólem. Zvlášť gólem mají minutu. No, takže musí rozhodnout na aktivitu teď. Já jsem udělal teďka revoluci. Tak, vám před kluhu zvali taky dobře. Jo, jestli. Zvali na video.